Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího diktátu k učebnici Česky krok za krokem 2, která vás připravuje na úroveň B1. Dnešní diktát je ke třetí lekci z této učebnice a tam je téma Kde bydlíme a žijeme. Postup bude následující. Nejprve poslouchejte a přitom pište. Potom si zkontrolujte, jestli jste to napsali správně a nezapomeňte také číst nahlas. Jestli potřebujete, můžete na YouTube video zastavit, zpomalit nebo zrychlit. Najdete to v nastavení rychlosti přehrávání. Jestli se vám moje práce líbí, staňte se prosím mými patrony a finančně mě podpořte na stránkách www.patreon.com/ilearnczech nebo můžete také poslat svoji finanční podporu přes PayPal. Odkaz najdete v popisu tohoto diktátu. No a kromě toho se můžete také stát členy mého kanálu LearnCzech Online, kde vám nabízím zajímavé bonusy. A také jsem na Facebooku vytvořila skupinu, která se jmenuje ilearnczech.com. Tak neváhejte a přidejte se. A teď už jdeme na diktát. Prosím, poslouchejte a pište. Bude 10 vět. Nejprve přečtu každou větu celou, potom po částech a potom ještě jednou celou. 1. Chtěli byste žít na ostrově, na poušti nebo na severním pólu? Chtěli byste žít na ostrově, na poušti nebo na severním pólu? Chtěli byste žít na ostrově, na poušti nebo na severním pólu? 2. Jak se žije ve společném bytě s rodiči? Jak se žije ve společném bytě s rodiči? Jak se žije ve společném bytě s rodiči? 3. V České republice je hodně chatařů a chalupářů. V České republice je hodně chatařů a chalupářů. V České republice je hodně chatařů a chalupářů. 4. Jaké jsou výhody a nevýhody života v rodinném domě? Jaké jsou výhody a nevýhody života v rodinném
domě. Jaké jsou výhody a nevýhody života v rodinném domě? 5. Vysoká hradní věž stála na kopci uprostřed lesa. Vysoká hradní věž stála na kopci uprostřed lesa. Vysoká hradní věž stála na kopci uprostřed lesa. 6. Paní Vaníčkovou okouzlilo ticho a klid v okolí hradu. Paní Vaníčkovou okouzlilo ticho a klid v okolí hradu. Paní Vaníčkovou okouzlilo ticho a klid v okolí hradu. 7. Během sezóny pořádají různé akce, dokonce i noční prohlídky. Během sezóny pořádají různé akce, dokonce i noční prohlídky. Během sezóny pořádají různé akce, dokonce i noční prohlídky. 8. Pan Hodek tráví na svém houseboatu spoustu času. Pan Hodek tráví na svém houseboatu spoustu času. Pan Hodek tráví na svém houseboatu spoustu času. 9. Na podzim musí loď vytáhnout na břeh a na jaře ji natřít. Na podzim musí loď vytáhnout na břeh a na jaře ji natřít. Na podzim musí loď vytáhnout na břeh a na jaře ji natřít. 10. Než si pořídil první houseboat, trávil víkendy a léto na chatě. Než si pořídil
První houseboat. Trávil víkendy. A léto na chatě. Než si pořídil první houseboat, trávil víkendy a léto na chatě. To je všechno. Teď se podíváme na to, jak to vypadá. Vy si to zkontrolujte, opravte a prosím, opakujte po mně nahlas a dávejte pozor na svou výslovnost a hlavně na to, kde je délka, kde je čárka. Takže jdeme na to. Chtěli byste žít na ostrově, na poušti nebo na severním pólu? Jak se žije ve společném bytě s rodiči? V České republice je hodně chatařů a chalupářů. Jaké jsou výhody a nevýhody života v rodinném domě? Vysoká hradní věž stála na kopci uprostřed lesa. Paní Vaníčkovou okouzlilo ticho a klid v okolí hradu. Během sezóny pořádají různé akce, dokonce i noční prohlídky. Pan Hodek tráví na svém houseboatu spoustu času. Na podzim musí loď vytáhnout na břeh a na jaře ji natřít. Než si pořídil první houseboat, trávil víkendy a léto na chatě. Tak to je všechno? No a co vy? Kde byste chtěli a nechtěli žít? Můžete mi o tom napsat do komentářů pod videem. Mějte se krásně, nashledanou.